Ahoj, já jsem Maris Bak a vítám tě u další Marvel recenze. Tentokrát se podíváme na herní myš s označením G954 a o tuhletu myš si uděláme giveaway, protože jsem dostal dvě, tak nezapomeň video dokoukat do konce, ať zjistíš podmínky, jak se do soutěže zapojit. Co se týče designu, tak je tahle drátová myš minimalistická, celá z černého plastu, na kolečku, logu a ze spodku vkusně podsvícená a hezky ergonomicky tvarovaná. Váhu jsem nikdy nenašel, ale pocitově patří ke středně těžkým až těžším myším, působí bytelně a je poměrně kvalitně zpracovaná. Já osobně preferuju na hraní FPS her lehčí periférie, ale to je hodně individuální. 1,8 metru dlouhý opletený kabel je celkem tuhý, ale ničemu to nevadí a asi časem se trochu povolí. Co mě mrzí je, že hrana pravého tlačítka trochu vystupuje a překáží tak v místě, kde mívám položený prsteníček, takže by to po delším používání mohlo být nepříjemné. Tlačítek mám již celkem 6. Kromě dvou hlavních a hladkého kolečka jsou u palce 3 tlačítka. Chápu, že tím má být myš unikátní, protože většina myší má na tohle místě pouze 2, ale upřímně by mi to tak i stačilo, protože je díky tomu poslední tlačítko docela těžko dostupné. Ze spodu jsou ještě schovaná tlačítka na DPI a na podsvícení a to se mi naopak hodně líbí. Tyhle věci prostě nenastavuješ denně, tak je fajn, když nejsou tak na očích. Když už mluvím o DPI, tak se ho můžeš nastavit na hodnoty od 1000 až po 10 000 a nejen přes tlačítko, ale i pomocí volně stažitelného softwaru. Jedná se o klasickou Marvel aplikaci, takže po designové stránce nic moc, ale nastavíš si tam vše potřebné od všech hlavních tlačítek přes RGB podsvícení po profily a makra. Spínače fungují bez problémů a mají životnost až 20 milionů kliknutí. Optický snímač Pixart 3325 funguje také bez problému a odezvu má myš jednu milisekundu. Myš si můžeš koupit za 400 korun a podle mě je vhodná pro začínající FPS hráče, kteří chtějí funkční myš s dobrou ergonomií, ale pro profesionální hráče nebo pro hráče, který tryhardí nějakou hru, bych určitě doporučil nějakou lehčí myšku. Tak a teď zpátky k soutěži, kterou jsem načal na začátku o tuhletu G954. Jediný, co stačí udělat, je dát odběr na tady tom kanále, like na video a do komentáře napiš svůj Instagram a proč zrovna ty bys si měl myš vyhrát. Výherce vylosujeme 1. října tady v YouTube komentářích, tak se nezapomeň zapojit, protože pokud vyhraješ, tak 1. října ti napíšu na Instagram a můžeš vyhrát tuhle tu krásku. Uvidíme se u dalšího videa nebo na streamu, měj se zatím, ahoj.